OK, chtěl jsem tady udělat nějaký cool shit editing, mávat hůlkou, přivolat si knížku do ruky a podobný pičoviny, ale jsem nachcípaný a nechce se mi, nemám na to čas a je mi blbě, takže sorry. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Medved a dostal jsem tričko s Medvedem, což je cool shit. Každopádně, vítejte v čítárně, dneska se koukneme na knížku pro změnu Harry Potter a prokleté dítě, která vyšla v pondělí minulý týden. A je to vlastně přepis, nebo co to je speciální vydání pracovního scénáře. Oh yeah. No a upřímně, to je hnedka můj první problém s touhletou knihou. Opravdu je to scénář, čili já nevím, doufám, je to tak nějaké vidět. Tady já vám sem, když tak dám nějaký prostě nějaký scan těch stránek, jako, ale je to opravdu řídce napsaná kniha. Takže přestože má nějakých 500 stránek, no to ani ne, 400... kolik, povíme si to přesně, 407 stránek, tak já jsem čet asi 3 hodiny. 3 hodiny, jakože normální 200 stránkový paperback, čtu třeba 8, čili tohle je opravdu nic moc. Navíc ta knížka stojí 5 kilo, čili jako poměr cena a počet písmenek, no nevím, jak tomu říct, má lepší snad i polívka. A to není upřímně jediný problém, který s téhle s tou knihou nebo scénářem, nevím, jak tomu přesně říct, mám. Protože ten příběh se celý točí kolem obracečů času a cestování v čase a tak dál. A víte, co se říká, jakmile se příběh uchýlí k cestování časem, tak je to prostě to absolutní dno, na který mohl padnout. No a ne, že bych s tím vyloženě souhlasil, tohle to není špatný vyloženě nebo vyloženě hrozný, to určitě není, ale prostě uvítal bych nějaký jiný příběhy, třeba já nevím, kdyby lidi přišli na to, že existuje nějaký kouzelnický svět a čarodějové s mudlama by se museli naučit nějakým způsobem koexistovat, když o sobě navzájem vědí, nebo když mudlové vědí o čarodějích. To mě zajímalo mnohem, mnohem víc. Tehle to se odehrává v roce 2020, ta kniha, čili o nějaký 4 roky v budoucnosti. Tím pádem, vzhledem k tomu, jaký máme technologie, dneska si myslím, že není úplně nerealistický předpokládat, že kdyby existoval nějaký utajený čas, čarodějný svět tady, že bychom se o něm třeba mohli dozvědět, navzdory tomu, že magie OP, ale to je jedno prostě. To je věc, kterou bych já osobně uvítal jako knihu z Harryho Pottera. Tohle je teda o zase cestování časem, Voldemort se vrátí, Snape se vrátí, Brumbála tuším moc neuvidíme, uvidíme jeho portrét jenom, takže starý známý postavy a noví hlavní hrdinové teda, protože tady se jedná hlavně o Harryho dítě a jeho kamaráda, nebudu říkat, či je to dítě ten jeho kamarád, ale taky ho známe moc dobře, nebo teda znáte, pokud jste četli Harryho Pottera. A dohromady prostě charaktery jsou fajn, jako vždycky Harry Potter má teda stejně minimální množství osobností na to, aby se dal za charakter vůbec považovat jako v knížkách, ale to je celkem jedno, dohromady prostě Ron se vyvinul za nějakých těch 20 let, co jsme ho neviděli, určitým způsobem, který bych tak úplně nečekal, rád bych viděl tenhle ten vývoj postav v nějakých třeba aspoň povídkách, které uběhly mezi tím prostě, ale nic takového k dostání bohužel není, takže prostě, nebo já nevím, možná jsem to jenom nečet, čili prostě musíme brát ty charaktery takový, jaký jsou, je jasný, že nebudou úplně stejný vzhledem k tomu, že uběhlo 20 let od doby, co jsme je viděli naposledy a u všech z nich proběh vývoj, který je absolutně v rámci toho, čemu je člověk ochotný věřit, takže co se toho týká, s tím nám nejmenší problém. Na příběh se ale prostě trošku zanadávám, protože prostě obracet se času, ta jediná věc, kterou kritizuje, prostě drtivá většina lidí kritizuje na Harry Potterovi a jeho příběhu právě tuhle tu jednu sekci, takže proč si nevybrat prostě tu věc, co všichni kritizují a nenapsat o ní celou knihu, že jo? To je úplně to nejlepší, čím se dá ten příběh jako pokračovat. Ach jo, teda, to je nápad. Tak je tu pár věcí, co mi přišly vyloženě divný, třeba se tady říká jako, že obraceče času vás můžou vrátit jenom o jednu hodinu, pokud já vím, tak ve vězni z Azkabanu cestovali zpátky, já nevím kolik, nějakých 5 hodin, 6 hodin a na Harry Potter Wikipedii píšou, že normální obracečem času se dá cestovat zpátky nějakých 5 hodin, tak zatímco tady říkají, že tohle prostě je zvláštní obraceč času, protože umí cestovat zpátky víc než hodinu. The fuck? Jako já nevím, prostě možná jsem někde prostě možná mi nedošlo nějaký memo, nebo já nevím, co se stalo, ale já myslel, že všechny uměli cestovat zpátky víc než hodinu, jako vím, že ty předchozí neuměli cestovat zpátky roky nebo něco podobného, ale nevím, prostě možná je to chyba překladu taky, to si nemůžeme být tak úplně jistý, ale prostě je to něco, co v téhle knize píšou a pokud vím, tak v původním lore je
to trošku jinak. Taky to vrací otázku, proč jste si prostě neudělali už předtím v těch původních knihách na boj s Voldemortem pár obracečů času, bla, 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 bla. Ale to je jedno, prostě já nemám rád, okolo čeho se ten příběh točí, možná, že vám je to jedno, v tom případě absolutně v pořádku. Věc, která je tady dobrá, stejně jako v každém Harry Potterovi, je, že ta kniha je prostě čtivá, čte to skoro samo, přestože je to jakoby scénář, čili je tam prostě jakový to Harry, dvojtečka a tam něco říká Harry, mezi tím jsou scénické poznámky a tak podobně. I přesto se to čte skoro samo, čili i přesto, že jsou tam nějaký logický lapsy a podobné věci v tom příběhu, který vám třeba nemusí vyhovovat, tak se to prostě krásně čte, je to prostě, je to hezky napsaný, ty postavy jsou fajn a člověk se tak nějak těší na každou další stránku, takže Rowlingová tohle to prostě umí, na to se nedá říct jakoby nic. Dohromady podle mě opravdu má smysl si tu knížku přečíst, pokud máte rádi Harryho Pottera, pokud ho nesnášíte, tak samozřejmě nemá smysl ji číst. Pokud jste obrovský fanoušci, jste si ji asi koupili a to je podle mě asi ta největší tak nějak jakoby věc. Já myslím, že opravdu tuhle knihu nemá cenu kupovat prostě. Opravdu mám pocit, že to se vyplatí si od někoho půjčit, koupit si ji někým napůl na třetiny, bože, protože vzhledem k tomu, jak rychle se dá přečíst, fakt nevidím prostě smysl, pokud nejste obří fanoušci Harryho Pottera, nějak jako vlastnit, když si od někoho můžete půjčit na víkend a vrátit mu ji potom, takže to je asi ta největší chyba, jinak Harry Potter byl podle mě vždycky spíš pro mladší publikum, nehledě na to, jak moc temný a tak dál se stal prostě v těch posledních dílech, čili tahle ta knížka ničím nevybočuje z toho, co jsme tu měli předtím, není nějak výrazně horší než předchozí Harry Pottery, ale podle mě je určitě nejhorší Harry Potter knížka, pokud teda bereme jenom těch základních 7, nepočítám do toho Funfurpuff v průběhu věku, Fantastická zvířata, kde najít nějaký další věci, které vyšly kolem tý základní, prostě těch základních 7 knížek. To je bylo nám všechno, mám pocit, že už mi teplota vyskočila nějakých 39, takže díky moc za sledování. Dejte mi v komentářích vědět, jestli jste to četli nebo budete číst a někdy příště.